Krásný dobrý den, dámy a pánové, já vás po delší době vítám u nového videa. Byla doba, kdy mě bavilo koukat na různé show z lékařského prostředí. Byla doba hlavně na Gimplu, kdy mě to dokonce motivovalo a tak nějak mě to jako nacílilo k tomu a ujistilo v tom, že vlastně opravdu chci být ta lékařka. No a teď, když si troufnu říct, že už medicíně trošičku rozumím, tak nevydržím na tyhle ty věci koukat déle než maximálně pár minut, protože mě tam štve tolik věcí, co nejsou přesné a asi si myslím, že každý to se svým oborem tak má. No a tak mě napadlo udělat video o tom, co v lékařských show, nebo v těch show, které se točí v lékařském prostředí, tak co tam všechno je špatně, nebo co úplně neodpovídá realitě. Já jdu teď operovat na sál. Já myslím, že tam dojdu sama. Počkejte, operovat, jakože vy budete operovat? První věc, která je podle mě úplně nejvíc viditelná v seriálu Chirurgové, je ten mýtus o tom, že doktor dělá úplně všechno. Zdravotnictví stojí na mezioborové spolupráci. Je strašně moc lékařských oborů, ale taky strašně moc nelékařských povolání zdravotnických, která jsou úplně stejně důležitá jako ti doktoři. A v těch chirurzích, tam hned snad v té první epizodě, hned je to o tom, že ten doktor si toho pacienta vyšetří v té emergency room nebo na tom urgentním příjmu a pak si ho sám doveze na ten rentgen, na tom rentgenu si sám popíše ten snímek nebo se na to podívá, pak si ho zase veze na nějaké to vyšetření, udělá mu, já nevím, gastroskopii, ERCP, potom mu udělá zase úplně jiné vyšetření a není v lidských silách umět všechny tady ty věci. Prostě jeden lékař má sice třeba nějakou specializaci a k tomu povědomí o těch zobrazovacích metodách, ale nikdy prostě nepopíše to CTčko nebo tu magnetickou rezonanci tak dobře jako lékař, který se specializuje na radiologii. V nemocnici jsou sanitáři od toho, aby vozili pacienty z vyšetření na vyšetření, aby se starali o jejich hygienu a tak podobně. V nemocnici jsou zdravotní sestry, které dávají ty léky. V životě prostě nepotkáte doktora, který by sám dával svému pacientovi injekci. A vlastně mě baví, jak v těch seriálech je ten lékař jako ta hlavní postava, ten superhrdina. Ale ve skutečnosti doktor bez těch ostatních je prostě nic a velká část práce lékaře je o tom, že sedí u počítače a píše to, co na tom pacientovi našel, to, co se tomu pacientovi potom bude podávat za léky, to, jak ten pacient zrovna vypadá a kdyby jako měl doktor takhle strašně pestrou tu práci, asi by to bylo fajn, ale myslím si, že by stihnul tak dva pacienty za den a to úplně nefunguje. Takže první mýtus je, že lékař v té nemocnici dělá vše, nedělá. Lékař se specializuje a pak se taky specializují ti ostatní zdravotničtí pracovníci, které lékař potřebuje k tomu, aby o toho pacienta byla postarána. Budu tady. Jehla číslo 2. Půjde sem, hele. Jo. Aby to mělo efekt, musíme vystříknout oba přesně najednou. Najednou. Mhm. Pravda? Co? Tak spal jste s Marikou nebo ne? Jsi spadně nějaký, ve co blbnete? Druhá taková ta poměrně úsměvná věc je to, když vidíte, jak ti lékaři mají čas na spoustu. Jako jedna věc je asi navazování nějakých vztahů a kontaktů, ale druhá věc je, kolikrát se tam objeví nějaká intimita během té služby. Samozřejmě, když má doktor noční, to znamená, že zůstane v té práci někdy po té 4., 5. hodině, kdyby měl normálně končit, zůstává tam buď druhý den do rána, nebo až ten další den do odpoledne a většinou je tam sám, nebo je tam těch lékařů mnohem méně, než je tam přes den, tak když má dobrý den, tak se třeba přes tu noc i vyspí. To jako se může stát. Taky se může stát to, že se nezastaví a že mu budou záchranky vozit pacienty celou noc, ale nedokážu si představit, možná, že někdo takovou zkušenost, řekla bych výjimečnou, z vašeho pracoviště máte, ale nedokážu si představit, že by ten člověk, který je unavený z té celodenní práce, ještě navíc jako má spoustu papírování na dohánění a tak, takže by jako se těšil na to, až prostě si zatáhne tu sestřičku na ten lékařský pokoj a budou tam spolu mít sex. Přijde mi to prostě fakt jako nereálné čistě k té únavě, k tomu, k té náloži pracovní a jako ta nálada prostě
nevím, možná je to jako pro fanšmekry, ale řekla bych, že většinově prostě není šance mít ve službě nebo kdykoliv prostě během pracovní doby tyhle ty intimní aktivity a že to je taky taková jako seriálová a filmová záležitost, aby to bylo zajímavější. 5,000, breathe. This is not working. Joe, take over. Got her. 4 minutes. She's been under 4 minutes. 2,000. Třetí problém nebo třetí taková jako neznalost, která se vždycky ukazuje v těch filmech, a to nejenom těch lékařských, prostě obecně ve filmech, je, že vidíte tu zástavu srdce, vidíte tam ten záznam na EKG a je tam taková ta plochá linka, prostě jenom ta čára, tomu se říká asystolie a vždycky v tu chvíli oni vezmou ten defibrilátor a toho pacienta odbouchnou. Ten defibrilátor má své užití, ale má své užití u jiných srdečních rytmů, než je asystolie. Pokud prostě je tam ta plochá čára, tak ten defibrilátor nic nezmůže. Musíte nejdřív tomu pacientovi dát nějaké léky, které ideálně změní ten rytmus toho srdce, trošičku ho nabudí, tak aby potom ten výboj z toho defibrilátoru měl smysl. Ale to, že se odbouchává plochá čára, to už je jako ve filmech v zásadě úplně klasika a v zásadě to je zrovna jedna z těch věcí, co mi vůbec nevadí, jenom je to taková věc, kterou když pak víte, že to je špatně, tak se tak jako pousmějete a řeknete si A co tedy hledáme? Tohle. O, můj bože. Další věc, která je často špatně interpretovaná v seriálech a filmech a myslím si, že škodí úplně nejvíc, je ta, že nebavím se jenom o doktoru Houseovi, který je cílený na nějaké vzácné speciální diagnózy, ale že přijde k lékaři pacient s nějakými obtížemi a hrozně rychle někdo odhalí, že má nějakou vzácnou nemoc, že má nějakou chronickou nemoc. Většinou mu všichni věří jeho příznaky, většinou všichni se snaží co nejvíc tomu pacientovi vyhovět, co nejvíc prostě objednat mu všechna vyšetření, vyšetřit ho od hlavy až k patě jenom proto, aby přišli na jádro toho problému. Ta realita je taková, že u nás většinou, když má někdo nějaké chronické obtíže nebo má nějakou vzácnou nemoc, tak mu trvá desítky, klidně i let, nebo prostě jednotky let, než vůbec se třeba najde někdo, kdo mu věří, kdo nesvede jeho problémy na úzkost nebo na to, že to je žena, že přece bolestivá menstruace je normální. Teď mluvím o těch endometriozách, policistických ováriích a tak, což jsou prostě problémy, které než jsou diagnostikované, tak strašně moc těch ženských je uváděno, jako že to jsou hysterky a ve skutečnosti mají relevantní medicínský problém. Takže kéž by to tak bylo, že by si každý lékař mohl dovolit objednat prostě všechna vyšetření a že by se věnoval tomu pacientovi, dokud nepřijde na to jádro toho jeho problému. Ale ta realita taková není a trošku mě to mrzí, protože pak je vlastně ten pacient z toho zdravotnictví zklamaný, třeba i proto, že měl to očekávání, že se mu někdo takhle bude věnovat. A to, proč to tak není a to, jak funguje celý systém, to by asi bylo jako na několik videí zvlášť samo o sobě, ale tohle je věc, která mě mrzí, že v těch seriálech to všechno jde, neřeší se peníze, neřeší se čas, neřeší se všechno a pak má ten pacient pocit, že nebo jako přání a já mu to přeju a vůbec se nedivím, že to tak bude i v reálném životě a ono není a ten člověk trpí ještě o to víc. Pane doktore, zachránil jste manželovi život. Dělal jsem jen svou práci. No a poslední věc, která mě tady k tomu napadá, je, že v těch filmech a seriálech to povolání lékaře vypadá hrozně dobrodružně, hrozně záslužně, hrozně lákavě, což neříkám, že není záslužné, neříkám, že pro některé, třeba jako jsem já, není lákavé, ale doktor obrovskou část své pracovní doby papíruje. Fakt sedí u počítače, vykazuje kódy pojišťovně, píše recepty, píše neschopenky, píše žádanky na vyšetření, píše závěry z těch vyšetření, píše do dekurzu, píše prostě strašně moc věcí, píše na počítači, podepisuje a razítkuje tisíc věcí a jasně, svoje pacienty si vyšetřuje, se svými pacienty komunikuje, ale proti takové běžné zdravotní sestře ten doktor má minimální kontakt s tím pacientem a neví o těch pacientech tolik, co ví ty sestry.
A samozřejmě jsou lékaři, kteří se víc snaží a mají nějaký bližší, ličtější vztah s těmi svými pacienty, obzvlášť ti, kteří nepracují někde na akutním příjmu, ale mají nějaké své chronické pacienty, které sledují dlouhodobě, tak tam už to budování vztahu je snaží. Ale ta praxe je fakt jako mnohem víc o papírování, než by se na první pohled mohlo zdát, což není nic moc, ale tak prostě to tak je a vybrali jsme si to, no tak toho to budeme dělat. Asi jako tohleto beru, že to je to nutné zlo, které s tou prací přichází, ale jenom jsem tak chtěla říct, že i to je realita, že je doktor taky docela dost úředník a že se v těch filmech někdy zdá, že se stará o ty pacienty sám, jak už jsem říkala v prvním bodu, a ne, je spousta dalších, kteří se o pacienty starají mnohem víc, takže... Takže tak, napište mi do komentářů třeba, co vám vadí ve vašich oborech, když to vidíte v televizi, že tam něco dělají špatně, protože tohle mě vždycky baví a zajímá. Ještě takhle mám maličkatý náhled do leteckého průmyslu a tam se taky jako občas směju nad tím, co dokážou vymyslet. Takže ráda se pobavím nad tím, co przní televize ve vašich oborech a doufám, že zůstáváte spokojení a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa.